Zdravím všechny, dneska tu máme zase o něco trošku zajímavější box, je to Modern Masters 2017. Víme, že se v něm skrývá například Tarmogoyf, to znamená, že to bude náš hlavní cíl, který chceme ulovit. Uvidíme, jestli nám to podaří.
Tak, viděli jste sami, rozhodně nemůžeme být smutný z toho, co jsme vytáhli. Foilový Misty Rainforest rozhodně potěšil. K tomu jsme měli samozřejmě i dobrý mytiky, když jsme netrefili ani jak Lilianu, tak Tarmogoyfa, tak máme Snapcastra, Cavern of Souls a Voice of Resurgence. Ještě k tomu Planeswalkera. No a co se týká rerek, tak se nám podařilo při nejmenším nalézt Marsh Flats. Dečeru je v pohodě. Kolár je pěkný, Uza a hlavně Scalding Tarn. No a samozřejmě něco málo je i v Ankomonech. Například Inquisition of Kozilek, Path of Exile. Nebo i Serum Vision. Tak doufám, že se vám líbil opening. Můžete dát videu like a odebírat, pokud byste chtěli vidět ty další videa. Příště naslyšenou.